Dobrý večer, milé posluchačky a milí posluchači. Vítejte u poslechu pořadu Duše K, přičemž písmenko K dnes zastupuje slovo kvalita. A slovo kvalita dnes zaznělo proto, protože hostem dnešního pořadu je paní profesorka Jana Hajšlová z Vysoké školy chemicko-technologické. Dobrý večer. Paní profesorko, to slovo kvalita jsme zvolili proto, protože vy se zabýváte kvalitou, jakostí, bezpečností potravin a zkoumáte je i z toho hlediska tedy chemického nebo nějakým rozborem chemickým, odborným, věcným, vědeckým rozborem. A to je téma, které si myslím, může posluchače velice zajímat, protože každý z nás musí něco jíst, každý z nás je ve styku s potravinami, všichni několikrát denně prostě něco pojídáme. A existují různé legendy a mýty a různé zprávy o tom, jaká potravina je dobrá, jaká je špatná, co tělu prospívá. A někdy i během našeho vlastního života se to několikrát změní. Já si pamatuju, že se říkalo třeba za mých mladých let, že třeba arašídy, jako burské oříšky, nemají vůbec žádnou vlastně hodnotu výživnou, že to je takový tuk nějaký jenom a že to je zbytečné. A teď nedávno jsem četl, že zrovna ty arašídy, ty burské oříšky, mají v sobě asi 120 komponent nebo 250 komponent nějakých složek a že jsou ohromně výživné. Takže každý z nás zažil během toho života takové ty zprávy o tom, co je nejzdravější potravina a jak je zdravý špenát, nebo jak zdravý není. Tak si myslím, že to téma dneska bude obsažné, pěkné a že se na to podíváme od začátku, od toho momentu, co vás vlastně k takovéhle oblasti přitáhlo. Co bylo tou inspirací pro vás, že jste se pustila do oblasti potravin? No, tak já musím říct, že takový ten první impuls studovat chemii nebyl o potravinách, ale spíš jsem hledala školu, která není moc humanitní, a protože tam byly takový obory jako strojnictví a stavebnictví a elektrotechnika, ty mi přišly buď to nebezpečný, nebo prostě strašně těžký, tak mi nakonec z toho vyšla chemie, protože táta byl taky chemik a přišlo mi to, že to takový, že když bude nejhůř, tak mi táta poradí. Takže jsem šla na Vysokou školu chemicko-technologickou a vybrala jsem si fakultu potravinářské a biochemické technologie, protože tam mi připadala, že je taková jako trošku víc o životě než ty anorganické a jiné vědy. No a tak jsem začala studovat na ty fakultě potravinářský. Takže to byl takový ten první impuls, když přišly ty potraviny. No a ještě musím rychle dodat, že táta, který byl specializovaný v oboru silikátů, tak to nenes úplně radostně, protože měl pocit, že na ty fakultě, která za doby, kdy on tam studoval, myslím, že ještě nebyla, tak měl pocit, že jsem se vlastně rozhodla studovat jako vaření. No a měl pocit, že jsem si měla vybrat jinak. No a já jsem se tímhle moc nezneklidňovala, protože na začátku to byla samá matematika a strašně moc laboratoří. Já jsem buď to byla ve škole, nebo spala, prostě mezi tím, kromě cestování nebo nějaký přípravy, skoro nic. A potom ale časem jsem zjistila, že je to strašně zajímavé, protože ty potraviny, ty v sobě integrujou a vy jste vlastně strašně informovaný, pane Dušku, protože vy víte, že v burákách je stovky složek. A teď si představte, když máte třeba tady ty složky popsat, zjistit, v jakým jsou zastoupení. Teď si ještě vemte, že ten arašíd je prvně syrovej, pak ho pražíte, on předtím nevoní a pak zase voní, takže ono se tam něco děje. No a ten arašíd asi není úplně ta centrální složka vaší diety každodenní, ale je to jenom jeden z příkladů krásných, jak ta chemie a ta potravinářská zvlášť může být prostě zajímavá. No, tak jsem potom ještě využila možnost si udělat jako kandidaturu, nebo dneska se tomu říká doktorát. No a pak nějak jsem pořád nemohla najít takovou cestu do ty praxe, tak jsem ještě využila nabídky tam zůstat a teď už ani vám nebudu říkat, kolik let tam jsem. Leta. A nejvíc je zajímavý, když máte hodně chytrýho studenta a on má třeba nápad, který nemáte, jo. Ale zase, jak máte třeba větší zkušenost, tak umíte ten nápad rozvinout a někam ho trošku posunout, toho studenta, třeba i v tom smyslu, že už přece jenom v ty laboratoři jsou aktivnější ty mladí lidi, takže ještě mu jako řeknete, co by měl udělat, ale on ještě si k tomu něco přidá. To je veliká odměna v té chemii a myslím si třeba i tenhle systém
prostě spolupráce těch starších, takových, dejme tomu trošku zkušenějších, a těch mladých nadšených, tak ono se to jako, to je synergistický. To není 1+1=2, ale může to být třeba 3 nebo i víc. No, protože tam asi platí to, co je ta znělka našeho pořadu, nikdy nic nikdo nemá mít za definitivní, že nejlépe to vykolejují mladí, co přicházejí a třeba nejsou zatíženi nějakým tím kompletním věděním a kladou takové otázky třeba, které můžou vypadat někdy i naivně, ale najednou vlastně, že jo, ta otázka vás přinutí na to odpovědět a je taková ta slavná historka, myslím, že to je s Einsteinem, jak vykládal prostě znovu a znovu vykládal nějaký ten příklad a najednou se přistihl, že tomu nerozumí. Že jako vykládá a přistihl se, že vlastně nerozumí tomu, co říká. Že zapomněl ten smysl, že už jenom říká tu formu. Tak já si myslím, že studenti jsou právě výborní na to. Ty jsou ten katalyzátor. Tak, aby člověka popoháněli. No a musím říct, že i mně se stane, nejsem Einstein, ale musím říct, že někdy třeba, když něco říkám po NT, tak vlastně si řeknu, no jo, ale vlastně proč to tak je? Já opakuju něco, co jim nemusím na úrovni třeba základního kurzu vysvětlovat. A tak když se pak na to podíváte, tak zjistíte, že třeba je jiný úhel pohledu. Máte pravdu, no, to byl dobrý příklad. Vy jste se zmínila, nebo jste se taky dotkla zpátky těch arašídů, těch burských oříšků, tak jsem si teďka vzpomněl, že taky nedávno jsem četl o kávě. Že dlouho se mělo za to, že káva jako moc prospěšná není, že tam je teda ten kofein, ten nás tak jakoby napruží a nějakým způsobem popožene. Pak se začalo říkat, že sice on nás jako napruží, ale zase pak nás hodně utlumí, že ta káva je taková, jakoby, že působí krátce, krátkodobě. A teď nedávno jsem někde zachytil výsledky nějaké studie, že naopak se zjistilo, že káva je ohromně prospěšná, že taky má v sobě ohromné množství komponentů a že ku podivu má na tělo velice blahodárný vliv. Jak je to s kávou třeba? No, to je zrovna káva, je komodita, která je teda víc než složitá. Tak můžete se na ní dívat, já teďko nechci nikoho postrašit, ale nedávno, a to se netýkalo jenom kávy, ale i potravin řady dalších, které jsou tepelně zpracované a v tom výchozím materiálu brambory nebo obilí, jako příklad můžu uvést, se vyskytuje hodně škrobu. Takže bramborové lupínky, křehký chleba, sušenky a taky káva bylo zjištěno a docela nedávno, že se tam vyskytuje akrylamid a to je látka, která, když se zkoumá v pokusech na zvířatech, tak vykazuje karcinogenní účinky. Mm-hmm. A teď si představte, oni to zjistili ve Švédsku, že se toto nalezlo v potravinách. No, tak samozřejmě nemůžete říct lidem, tohle nejeste a taky žádný důkaz je takový velký o vztahu tady ty látky k poškození zdraví neexistovaly, ale pravda je ta, že průmysl na to zareagoval a že vytváří dneska, pokud jde třeba o teploty nebo výběr suroviny, takové podmínky, aby vznik tady ty látky minimalizoval. Takže tam může být třeba i takováhle riziková složka. Ale protože příroda, si myslím, že ty směsi, chemický koktejly, který nám nabízí, má důmyslně připravený, tak třeba zase v té kávě jsou antioxidanty a to jsou látky, které obecně mohou kompenzovat nebo tlumit vznik některých radikálů, které jsou škodlivé a mohly by způsobovat nějaké poškození organismu a mohou kompenzovat i účinky těch přirozeně vznikajících škodlivin. Takže ta káva má na straně jedný, dejme tomu takovou trošku kritiku, na straně druhý, já teda nevím jak vy, ale já třeba opravdu na mě to ten fyziologický účinek pozbudivý, funguje to dobře, takže má i pozbuzující účinky z hlediska třeba i myšlení, jaké se cítíte pohodě. No a z hlediska těch stovek chemikálí, tak aroma kávy, to je dost těžký napodobit, protože tam jsou stovky sloučenin, kdybyste viděl ten záznam, to je, tomu se říká chromatogram a co sloučenina, to takový signál, říká se tomu pík, tak to je nádherný les píku, co je těch složek aromatických v kávě. No, a jak to probíhá ten průzkum? Jenom teďka mě to zaujalo. Prostě vezmete kávu, namelete kávu, nebo vezmete zrnka a myslíte si vyrobit ten záznam o tom aroma? Ano, ano. Jako co k tomu použijete? Jestli jedno zrnko, nebo 10 zrnek, nebo kilo kávy? Jak to vlastně, jak je výchozí materiál? Kolik je takové množství pro takový pokus? Pane Dušku, vy mě znovu a znovu překvapujete. Vy nejste chemik a přitom máte otázky, které bych vítala, kdyby se studenti ptali. Protože to, co se mě ptáte, je, jestli beru reprezentativní vzorek. Ale v případě ty kávy to aroma je v jednom zrnku nebo v kilu
přibližně v ty šarži stejný. A my dneska máme přístroje tak citlivý, že možná, že by stačilo jedno zrnko, ale normálně, abych s tím vzorkem hezky pracovala, tak si vemu těch zrnek víc, nameluje. A teďkon můžete různě to zkoumat, to aroma. Buď to, že si ty látky vydestilujete, nebo v poslední době máme krásný takový přístup, kdy do lahvičky s kávou uzavřenou vložíme vlákénko, který má na povrchu sorpční vrstvu, necháme ho chvilku exponovat nebo vystavíme těm voňavým, nebo těm látkám, které jsou v prostoru nad tím vzorečkem, a pak už to vnoříme, a teď, sorry, ale je to přístroj plynový chromatograf, a ten vyrábí ty krásný záznamy, chromatogramy, no a na konci, po tom, co se ty látky rozdělejí, tak dneska máme takové velice inteligentní detektory a ty vám dokážou za příznivých okolností vlastně i ty látky identifikovat. Takže svým způsobem, když byste třeba myslel třeba na nějaký parfémy nebo na nějaké věci, které třeba mohou být předmětem úvah o kopírování, tak už dneska jako umíme trošku víc než před lety prostě určit, co. A ty kávy, promiňte, že se tady kávy tak držím, možná, že to je taky od K, tak ta káva se mi tak jako zmocnila. No, máme dneska kvalitu. Kvalita, káva, jestli třeba zkoumáte opravdu ty různé kávy, protože já třeba rád piju kávu jenom tu malinkou, to pikolo, takové to maličké, kde je právě jenom to aroma té kávy a projde tam jenom malinko vody, takže vysloveně se to jen tak jako oživí a vy vlastně jakoby popijíte víceméně tu kávu. Já to mám taky strašně ráda. No, právě. A teď třeba je brazilská káva a guatemalská a peruánská. Já zkouším takhle různě ochutnávat a ono se to opravdu hodně liší. A to by mě zajímalo, jestli by se ten chromatograf by taky jakoby ukázal teda velké rozdíly určitě, v těch kávách. Určitě, ale ono, víte co, oni ty jednotlivý odrůdy se liší. Když vidíte nepražený kávový zrníčko, tak nemá vůbec žádnou, to zelená káva nemá žádnou vůni. A teďkon, když to zahříváte, když to pražíte, tak ty složky mezi sebou, například nějaký bílkoviny nebo aminokyseliny a přítomní cukry, spolu reagují a teďkon ty produkty jsou zaprvé ty hnědý, to je ten pigment, a pak jsou to ty těkavý látky, to jsou ty složky aroma. A protože každá ta odrůda má jiný poměr tady těch složek, tak vlastně ten výsledek je taky jiný. A kdybyste se podíval na ten chromatogram, tak ten profil, nebo takový otisk prstu, tak vlastně bude pro ty různý odrůdy různý. Takže principiálně jsme schopní podle toho záznamu poznat, když máme databázi, která ta káva byla pana Duška Hrníčku. Já si to představuju, vlastně vaše laboratoř mě začala velice přitahovat tou představou, jak tam voní ty různé látky, jak třeba i čaj taky zkoumáte? Ty čaje, různé čaje? My se díváme, jestli tam nejsou pesticidy. A no, jo, a jsou tam nebo ne? Teď to je panečku otázka, pesticidy, jo. Tak, taky někdy, no. Jo? Ale musím říct, že ne všechny se vyluhují do toho nálevu. Mhm. Ale jako, když to není z dobrý lokality a je to takový nějaký, někdy třeba i v těch bylinných čajích, když jsou původu takového, dejme tomu, negarantovaného, tak bohužel musím říct, že někdy tam jsou rezidua pesticidů. Hmm. A někdy ani se nemůžete divit, protože já jsem byla jednou ve Vídni, tam je takové středisko pro výchovu lidí právě analyzovat pesticidy z třetího světa a tam byl nějaký člověk ze Srí Lanky, a líčil mi, jak prostě mají na vybranou buď to kobylky, anebo teda aplikace pesticidů. Ale že to bohužel neumějí kontrolovat, tak se tam právě přijel školit, aby v ty laboratoři, která kontroluje ten export, mohl i trošku garantovat tu kvalitu. Ale někdy tam jsou. No vlastně to je takový asi jeden z těch gruntovních problémů ve vztahu k potravinám, že jo? Že většina těch lidí, co pěstují nějaké plodiny, ze kterých potom vznikají potraviny, tak většina těch lidí vám řekne, že bez ochrany proti těm škůdcům to jakoby nejde. Třeba vinaři. Vinaři na vinicích musí několikrát do roka nějakým způsobem provádět ty postřiky vinohradu, protože jinak to napadají nějaké ty plísně. Já přesně nevím názvy těch teda škůdců, ale vím, že mi říkali... No to jsem si oddechla, to už bych tady byla zbytečná. Ale vím, že mě ti vinaři říkali, že to prostě je těžký, ale že to bez toho dneska už nejde. A zároveň to je jedna strana, jo, že teda do těch potravin něco se dostávat musí, protože jakoby ta ochrana teda chemická nějaká tam je nezbytná. A na druhou stranu vzniká taková jaksi reakce na tuhle tu situaci, kterou můžeme
nazvat nějaké biopěstitelství. No to jsem chtěla, to mi berete zrovna to, co jsem chtěla říct. Což ono je... existuje i biovíno. Takže... No a já jsem se, teď jsem se doslechl, že je nějaké velmi drahé biovíno z Francie, kde ti vinaři nepoužívají vůbec žádnou chemii a používají postřiky, které dělají z nějakých kompostů. Že to je velmi nějaký složitý proces, že skutečně si dává jako leta, vyvíjejí ten postřik, vyvíjejí ho z nějakých kompostů, víc o tom nevím, to je taková zpráva. A teď se jenom těším, že snad to víno se ke mně nějak dostane. Někdo mi sliboval, že nějakou lahev dopraví, tak jsem velmi zvědav na to, jak to bude chutnat. Protože samozřejmě okolo toho je pořád ta debata, že jo? Na jednu stranu je nějaké bio pěstitelství, někdo říká, že jenom organická hnojiva nějakým způsobem tam nepouští tu chemii. A pak se prodávají nějaké takové biopotraviny, které bývají většinou dražší než ty potraviny. Tak to musí, protože ono je to obtížná. To ono by to jinak nešlo. A pak je taková ta debata, že okamžitě někdo řekne, že stejně je to úplně stejný a žádný rozdíl tam není a že ty bio jsou méně kvalitní nebo stejně kvalitní jako ty nebio. A je okolo toho pořád taková debata, co se týká i těch obchodních řetězců a vlastně toho obchodu. Že? No to je nekončící debata. Nekončící debata. A jaký je váš postoj tady k tomuhle tomu? Ta biopotravina, teda pěstovaná bez té chemie, kontrolovaně, protože pokud vím, pokud má někdo certifikát bio... No tak... ano, to je neuvěřitelně důležité. Musí být disciplinovaný a musí taky mít tu práci rád, protože já si myslím, když to někdo dělá úplně jenom na biznis, tak vždycky je v nějakém pokušení nebýt tak vzorný. Takže ty biopotraviny... Víte, rezidua pesticidů je něco, co vadí snad každému, ta představa, že to v potravinách máte. Musím říct, že globálně vzato, kdyby nebyly pesticidy, tak lidi, prostě lidstvo, jako na planetě Zemi, prostě se neuživí. Takže biopotraviny je něco vlastně, čím je lepší ekonomika, dejme tomu, tak si může i prostě ten trh dovolit nabídnout biopotraviny. Taky musím říct, že třeba pro dětskou výživu. Dětičky jsou nejvíc zranitelný, protože ten detoxikační systém ještě není tak dobře vyvinut jako u dospělých, takže třeba pro dětskou výživu ta kontrola, aby tam nebyla rezidua, je velice striktní. Dovedete si asi představit, jak zdrcující by byl nález pesticidu pro nějakého renomovaného výrobce dětské výživy v tom produktu. Takže tam je veliká kontrola a dokonce si myslím, že takoví ti úplně nejvíc renomovaní výrobci i uvažují o tom, nebo někdy i prakticky používají výhradně biopotraviny, ale pak je to hodně drahé, nebo biosuroviny. No a jinak, jestli je to lepší nebo horší, já si myslím, že je to i kousíček životní filozofie, protože lidi, kteří požadují biopotraviny, tak i v řadě dalších aspektů v tom životě mají uspořádaný ten život možná víc zdravěji, než ty lidi, kteří prostě jsou ve spěchu a jedí konvenčně, ale nejen to, ale třeba ignorují některé zásady jako pohyb, že jo, a tak dále. No, tak já si myslím, že prostě na tom trhu jsou oba dva ty výběry. Musím říct, že dneska nad hygienickým limitem na evropském trhu prakticky nepřekračuje ta frekvence výskytu těch nadlimitních vzorků 4%, asi tak v průměru. Ale když je to jednorázový překročení a když jednorázově budete mít třeba jahody, kde nějaký reziduum bylo, protože ono se to nedá všechno zkontrolovat, tak při tom jednorázovém překročení to riziko zdravotní je zanedbatelný, protože vždycky ten limit a ta toxická dávka jsou od sebe hodně vzdáleny, protože tam takový pufrovací polštář, říká se tomu bezpečnostní faktor. Takže spíš teď se akcentuje, aby se prováděla taková integrovaná ochrana, kde se kombinuje ta chemie, to zní hrozně nesympaticky, ale i třeba s takovým sofistikovaným přístupem k výsadbě plodin, k rotaci plodin, abyste vysazoval plodiny v pořadí, který vytváří už nepříznivý podmínky pro růst plísní. To třeba, já nevím, po kukuřici, když dáte obilí, tak máte dost velkou, díky ty biomase, která zůstane na tom poli, šanci, že tam bude víc než průměrně třeba fuzárií, který produkují mykotoxiny. Čili ty zemědělci musí i zohlednit takové ty přírodní fenomény a při plánování těch plodin a výsadby a i výběru odrůd, pochopitelně, tam jde o rezistenci, tak vlastně se chovat informovaně a zohlednit to, co ta zemědělská věda jiná jim prostě už za ta leta nakumulovala znalosti. A pak jde si snížit množství těch pesticidů, i když třeba, když je nějaký extrémně vlhký rok, tak prostě je to skoro otázka, buď to sklizeň nebo nic, když teda bychom řekli, rezignujeme. No a na těch vinicích taky,
Někdy je to ta plíseň, ten atak může být silný a i v tom ekologickém pěstování může být tak, že ta sklizeň je minimální. Pokud se to dodrží. Ale víte, že dneska se přemýšlí o potravinách i třeba z hlediska vzdáleností, na který se transportují. No. Protože to máte s biopotravinami. Tak vy produkujete šetrně k prostředí a pak nešetrně transportujete tamhle ze Sicílie do Torína nebo ještě dál ty produkty. A dneska my máme právě takový jeden projekt, který akcentuje ten význam těch regionálních specialit a jejich podporu. A spíš jako tak se vrací k těm starým principům, aby lidi využívali to, co je přirozeně v té lokalitě k dispozici a nevyvolávaly se umělé situace, kdy prostě kontaminujete prostředí. Teď to trošku přeháním a zní to tak zeleně, ale prostě transportujete... Ne, ono to zní logicky. To je právě, to je teďka jedno, jestli to zní zeleně nebo nezeleně. To je úplně logický, že když jsou na to ty testy, že ten jogurt najezdí 1500 kilometrů nebo kolik, jo... Než a přitom se to dá zařídit, ale... Ona je to otázka vlastně těch velkých průmyslových producentů, protože vy nebudete mít továrnu v každém městě, ale můžete mít malý producenty. Takže dneska bych řekla, že naštěstí se trošinku podporuje i takový ten trend, aby se podporovaly ty menší firmičky, které třeba dávají ty speciality a eliminují do jisté míry potřebu, aby se dovážely z dálky ty potraviny, které můžou vyrobit lokálně. Přesně tak, protože ta zátěž, třeba ta dopravní, je přece evidentní. To není žádná chiméra, nebo to není něco, co by si člověk vymýšlel. Když jedete autem, pustíte si rádio, tak na D1 je kalamita vlastně každý den. To pořád to slyšíte, že je zase neprůjezdná, protože prostě tam jedou ohromné množství nákladních vozů, které převážejí. To samé zboží, jak se v těch vtipech říká. To samé zboží vezou tam a to samé jede jim právě naproti. No ano, potkají se prostě dva kamiony a vyměňují si zboží, který v těch regionech stejně k dispozici je. Ale zase chcete ty značky různý, tak... Dneska, když jsem jel do studia, tak jsem měl puštěné rádio a doslechl jsem se, že v Anglii se začaly pěstovat melouny. Angličan... To je klimatický problém, ne? No. Oni začali pěstovat meloun. Mají anglický meloun, je to novinka, východně někde od Londýna, je nějaké území, kterému se říká zahrada Anglie. A... Tak ono je tam dost to klima příznivý. No a teď tam začne mít melouny. Místní melouny. Je naděje, že bychom my tady taky melouny pěstíme, nějaké melouny v Čechách? Ne, vždycky, já nevím, melouny asi na Slovensku se vždycky za mýho dětství dovážely, nebo na Moravě, ale já si vždycky utahuju z těch kolegů z Itálie, oni vždycky jsou hrozně hrdí na to víno, Francouzi samozřejmě. A já říkám, no, postupující oteplování klimatu nás přivede do pozice, kdy to nebude jenom na Moravě to dobrý víno, ale možná i v Čechách a na Mělníku a ještě rozšíříme vinice, pokud to dovolí legislativa, že musím rychle dodat. Ale možná, že se skutečně jako posunuje ten pás toho pěstování těch teplomilnějších plodin, anebo je nějak vyšlechtěný, že je takovej chladu odolnej ten meloun. To ještě taky máte otázku šlechtění těch plodin. Já nemluvím teď o geneticky modifikovaných, ale o křížení různých odrůd, tak možná, že tenhle meloun, který zmiňujete, je nějaký takový jako méně teplomilný než ty průměrný. No asi, víc o tom nevím, že Angličani mají meloun. To jsem se dneska... A já bych stejně kratší meloun ze Španělska. No jo, ale zase... Víc toho slunečního svitu, víc třeba těch cukrů, to přece hraje u vína taky roli. To hraje, ale meloun ze Španělska bych si nejradši dal ve Španělsku, že? Protože... Jo, vy chcete to prostředí. No já chci ten zralý. Tak já ale nečekám v Anglii meloun. No a jak je to s tím zralým, nezralým, že jo? Tady se tak jako říká, že aby se sem dostali ty pomeranče nebo ty banány nebo něco, tak se to tam jako musí podtrhnout trochu, že se to musí sklidit vlastně trošinku dřív, aby to vůbec přežilo ten transport. No to je dobře, protože, to musí. Ne? No jo, ale ono se právě, tím pádem se tam nějak nedovytvoří úplně ty cukry, ne? V těch rostlinách. Asi máte pravdu, kdybyste třeba dostal mandarinky nebo banány v místě původu a pak jste dostal stejný zboží teda, který je z tuzemského obchodu, tak já myslím, i se zavázanýma očima byste asi při tom senzorickém hodnocení byl schopen svoje preference namířit k tomu z místa původu. Ale zase na druhé straně, když si vezmete ten transport, tak ten plod je živý. Čili
kdyby ty podmínky, třeba nebylo to chlazení dokonalé a tak dále, tak on by pokračoval v tom dozrávání a za určitých okolností by se stal, buď to by byl přezrálý, anebo i ta udržnost by byla malá, takže ono se to potom třeba, když přijde to, banány řeknu, ještě docela nezralé, tak ono ještě existuje rostlinní hormon, etylen, tak ono se to dá do speciálních komor, kde se trošinku tím hormonem ještě iniciuje to dozrání a pak se to tak trochu přiblíží tomu. A tohle to třeba zkoumáte v laboratoři? Mě by to, já jsem to myslel jako otázku na tu laboratoř. No. Vzít banán teda z místa původu pěkně zralý a banán, který tady kupujeme a třeba ten banán, když je ještě zelený na pohled, jak vlastně, co se tam děje, jak ta potravina, protože třeba takový ten banán, já si pamatuju za mlada, přece o banány byla nouze, tak to, když byly banány, tak to byla velká sláva. Jo, taky sláva. Jsem ještě žila v období nouze. A teď najednou se přines banán a stalo se, ale že ještě nebyl takový dozrálý a on byl potom takový zvláštně trpký. No to jsou fenolické látky, které jsou takový adstringentní, no a oni se zráním prostě mění na látky, které už tady ten efekt nemají. My v ty laboratoři hlavně zkoumáme chemickou bezpečnost potravin, takže my jsme spíš tak orientovaní na ty špatné věci. U toho banánu to je takové radostnější. Tam totiž enzymy, které jsou v těch pletivech, tak postupně jako syntetizujou ty vonné látky a taky to vede ke změně té textury, tam jsou různé pektiny a prostě polysacharidy a postupně, jak enzymy pracují, tak se i ta textura stává měkčí a ta tkáň se mění, ale tohle je zase jako jiná disciplína vědní, takže to byste musel tady mít někoho trošku jinýho, já jsem spíš na ty škodliviny. No, tak dobře, tak pojďme na ty škodliviny, protože to zase bude každý... No nemám z nich radost, tak abych řekla, ale no, jako... To je jasný, ale teď dejme tomu, co se děje ve chvíli, tak jako teoreticky, že narazíte na nějaký vzorek, kde teda ty škodliviny jsou, tak informujete výrobce, nebo jakým způsobem vlastně to potom probíhá? No, máme spolupráci s různými průmyslovými partnery, nebo třeba i s producenty ekologického zemědělství, protože oni musí taky samozřejmě provádět tu kontrolu. No a v případě, že zjistíte nadlimitní obsah v nějakém produktu, tak samozřejmě, takhle, my nemáme legislativní páky, abychom nějakým způsobem stáhli výrobek z trhu, ale každopádně dneska už naštěstí si myslím, že ta morálka, disciplína u těch lidí, kteří to po nás chtějí, abychom jim ty vzorky vyšetřili, tak je natolik vyvinutá, že ta opatření manažeruje ten výrobce, protože může to být třeba surovina pro dětskou výživu, tak ji odmítne. A kolikrát ten zemědělec tvrdí, ale já jsem ten přípravek vůbec nepoužil. My tam všechno vidíme, pak mu ukážeme ten záznam, který je tak nezvratný, tak připustí, že možná ještě tam byly nějaký zbytky a že se to v tom tanku smíchalo a prostě příště už to neskouší. Takže já si myslím, že ten kontrolní tlak, ale my za tohle nejsme zodpovědní, my spíš děláme takový ty složitější analýzy, ale ty orgány státní správy, inspekce zemědělská, veterinární správa, tak ten tlak, který vytvářejí na ty výrobce, tak já bych řekla, že už potom je zakódovaný do těch instinktů a že už si sami dají pozor, než aby řešili tu situaci, že na evropský trh něco nebo na ten náš trh něco pronikne kontaminovanýho. Takže když vidíte přehledy o kontaminaci potravin v Evropské unii, protože dneska ty země, to je docela zajímavý systém, oni jsou propojeny informačními kanály a jmenuje se to systém rychlého varování. Takže, když třeba, já nevím, zjistí třeba Češi, že byl takový případ, že jsme našli polycyklické aromatické uhlovodíky v olivovém oleji ze Španělska, to je naprosto výjimečné, ale tam došlo k nějaké prostě chybné technologii, kde se sušily ty plody s palinami přímo, že došlo ke kontaminaci, tak to se nahlásí do toho evropského systému, to se rozletí po všech těch kanálech do členských zemí, no a většinou to funguje tak, že pokud už ten výrobek je distribuovaný na trh, tak se to skutečně fyzicky stáhne z těch obchodů. To je možné za předpokladu, že máte zavedený systém sledovatelnosti. To znamená, ty záznamy jsou dobře vedeny a máte prostě údaje o tom, jak se to zboží pohybuje. No a samozřejmě nejen, že se to stáhne, ale došetřuje se to a ten výrobce, ten má z toho samozřejmě obrovskou nepříjemnost a musí tu technologii nebo ty kontrolní mechanismy upravit, aby ve svém výsledku prostě se chránilo zdraví lidí, protože
Existují nějaké takové fantomy? To ti myslím, že se třeba objevuje něco při tom, když zkoumáte ty potraviny, co by tam jako fakt být nemělo? Nebo co je velký překvapení? V tom, co vy zkoumáte v těch vzorcích, že se třeba objeví nějaká látka, která by tam jako logicky měla být, protože někdo něco použil a teď se třeba ukáže, že ten výrobce to opravdu nepoužil a přijde to tam někudy, přes vodu nebo přes nějakou použitou další komponentu. Taky se to stane. Třeba jsme viděli takové látky, které jsou, tomu se říká bromované retardátory neboli zpomalovače hoření, a to jsou látky, které se používají k impregnaci obalů, aby nedošlo k požáru. A pokud třeba v tom skladu jsou naskládané televize a já nevím, nějaká elektronika, která je v takovýchhle obalech a někde prostě poblíž nesprávně potraviny, tak může dojít k tomu, že nebo se použijou tady ty obaly impregnované na potraviny, tak může dojít ke kontaminaci a pak jste strašně překvapený, když najednou ve vzorku vidíte bromovaný signál. Ale já mám lepší příklady. Melamin. To byl skandál, který teda vznikl v Číně. Neuvěřitelná věc. Oni, aby mléko se stalo modní záležitostí a také samozřejmě je to pro dětskou výživu, a oni při tom výkupu, aby mohli to mléko ředit, tak tam přidávali melamin, což je taková malinká molekula, která má spoustu atomů dusíku. A ta metoda, která se používá na stanovení bílkovin, totiž nerozlišuje ty jednotlivé složky, ale mineralizací se stanoví celkový dusík. A když tam dáte zředěné mléko a ten úbytek těch proteinů, těch bílkovin, díky tomu zředění, doplníte melamínem, tak vlastně v ty laboratoři podle tohohle kritéria, podle celkového dusíku, na to nepřijdou. Takže vlastně falšujete ten výrobek, no ale ono, tady ta látka, ještě když je tam přítomna nečistota kyselina kyanurová, tak vytváří v ledvinách krystalky a ty fatálně ničí tkáň těch, a funkci těch ledvin, a umřelo tam spousta dětiček, novorozenců v Číně, ale umřeli i v Americe, tomu říkají pec miláčkové, takový ty kočičky a pejskové, kteří jedli výrobky kontaminované tím melamínem. A teď si představte, že vlastně tohle byl primární akutní otravy v Číně, ale pak se zjistilo, že ty výrobky čínský jsou v řadě dalších, třeba v čokoládě a v nějakých cukrovinkách a v nějakých krmných směsích, a teď ten obchod je globální a v Evropě trvalo tak dejme tomu 2 roky, kdy ten systém toho rychlého varování už byl nastaven na opravdu soustředěnou kontrolu a kontroloval se melamin. To by nás nikdy nenapadlo, ta látka vůbec s potravinami nemá co dělat. A byla tam. Ona může teda taky vznikat uvolňovat se z některých plastů, ale to už dneska se ví a tady ten zdroj nebyl známý. Takže co chvíli se stane, že je nějaký skandál potravinový? No a naštěstí v Evropě je už dost mobilizovaná flexibilita těch laboratoří, které na to reagují a snaží se rychle teda lidi oddělit od těch špatných potravin. A jak se to tam dostává? To je třeba úmyslně se to tam dostane, nebo opravdu nedopatřením, že o tom ten výrobce neví? To se potom asi nějak došetřuje? To není ve vaší kompetenci. Byl úmyslný, ale jinak jako často jsou to strašně nešťastné náhody, protože v těch vyspělých zemích ta disciplína, ta bezpečnost potraviny je hodně pod kontrolou, ale mě vždycky fascinuje, jak to tam někdo může dát, jako úmyslně. Přece musí vědět, že se jednoho dne na to přijde. Nebo ten člověk spoléhá, nebo ten výrobce spoléhá na to, že to opravdu pořád jako bude procházet. No tak tady to s tím melamínem bylo extrémní. Nikdo normálně nepřidává úmyslně škodlivinu do potravin, ale falšuje se, takže vaše mozelské může být třeba jiného původu. To není o tom, to falšování není úplně o tom, že je to třeba horší chuť, ale vy není investujete do značky a ta značka není prostě, nebo ta kompozice je porušená, takže třeba hodně se falšuje olivový olej, protože ten extra panenský, ten je drahý, a když tam dáte, já nevím, řeknu třeba 10% jiného, tak vy jako konzument máte malou šanci to poznat. Ale na peníze se to pozná, ten, kdo falšuje. A oni jsou ti lidé, nebo ten, kdo to organizuje, to falšování, často velmi vzdělaní chemici. A nefalšují jenom tak prostě dětinsky. Ale oni třeba v případě toho olivového oleje používali olej z lískových oříšků,
teď si člověk řekne lískové oříšky, kde vzali olej, ale v Turecku třeba nebo v tom Středomoří rostou plané odrůdy, které jsou ta semena hrozně olejnatá, ten olej je levný, je to vlastně plevel. No a když se to dá do toho olivového oleje, tak shodou okolností ten olej z těch lískových oříšků má hodně podobné složení olivovému oleji. Takže když se díváte na ten profil, jak jsme mluvili o tom chromatogramu, tak vlastně velký rozdíl nevidíte. No takže někdy se stane, že oni ti falšovatelé jsou trošku v předstihu za těma laboratořema, no ale pro nás zase je to taková zajímavá záležitost, protože se snažíme vyvinout metodu, která to odhalí. No a tak to je taková docela zajímavá příležitost. Kdybychom to vzali obráceně, jakou potravinu byste doporučila? Co je taková jakoby dobrá potravina, kultovní, zaručená, kultovní? Já jsem třeba nedávno jsem se doslechl od jedné známé, která má nějakého kamaráda, to je chemik a on to pořád zkoumá, ty potraviny taky, a ten dospěl k tomu, že vynikající je žinčica. Že pít tu žinčicu, že to je pro tělo teda něco opravdu úžasného. Takže já jsem hned vyprovokoval kamarády, kteří mají ovce a už nám dělají žinčici a pijeme žinčicu a zkoumáme, že já vždycky všechno chci vyzkoumat. Do škola, tak jako nebuďte tak ortodoxní, jako ta žinčica, jako na to je taková prostě úplně jako automatická odpověď. Nejzdravější je dieta, která je hodně pestrá. Mm-hmm. Takže jakákoliv dieta, která je by teda, to jsem ještě neslyšela, ale zajímavá myšlenka na žinčici, tak to určitě jde o to, že organismus je zvyklý na určitý příjem, vyvážený příjem těch jednotlivých komponent, to znamená kyselin, bílkovin, vitamínu, aminokyselin v těch bílkovinách a tak dále. A cokoliv vybočí zase nějak velmi extrémně z toho spektra a je to monotónní, tak já uvedu příklad. Kdybyste se rozhodnul, že klíčky ze semínek jsou zdravé a dáte se, budete zkoušet na sojové klíčky, tak možná, že byste se divil, protože oni mají, obsahují hodně fitoestrogenu, speciálně ty klíčky, a ve zvířecím světě je známo, že se poruší třeba fertilita nebo u děvčátek, že třeba se i zastaví menstruace, protože ty fitoestrogeny, které interagují s těmi receptory hormonálními vlastně podobně, když jsou podstatně slabší. A když je to veliký příjem tou dietou, tak vlastně může dojít porušení hormonální rovnováhy a váš dobrý úmysl se může změnit v něco, co jste určitě nemyslel tou dietou. Takže ta pestrost, a to se mi líbí. A k tomu se ještě připojuje úplně nový pohled na výživu, a sice takzvaná nutrigenomika, kdy se díváte na genetické vybavení. Tak my víme, že jsou lidé alergičtí na některé složky potravin. Můžou tady být fenylketonurici. Potravní intolerance, to je něco, co je popsaného, ale není to dosud tak proaktivní, abyste se podíval na geny a k tomu nakomponoval personální dietu. Dovedete si představit, že jednou budete mít vy a vaše manželka totálně odlišnou personální dietu? No dovedu, já jim něco jiného, než moje žena. My už to tak máme. Dobře, ale vy to máte promyšlený, ale řada lidí jaksi uniformně konzumuje ve velké rodině ty též potraviny, co tam někdo zmanažeruje, ale přitom vlastně ne každý člen té rodiny jí potraviny, které jsou harmonizované s jeho genetickým vybavením, myslím, pro tu kvalitu a ano, optimální příjem. No ne, dostáváme se znova. Tak to je zajímavý, že? No to je to, že jsme se bavili na začátku, že vracíme se obloukem k té kombinaci. Že vlastně takové ty z mého pohledu dobré kuchyně, promyšlené kuchyně, jsou založeny na kombinaci. Na kombinaci určitých typů potravin a naopak určité typy kombinací jsou jakoby nepřípustné. Proto tělo. A dokonce jsou třeba typy lidí, těch typů je třeba 5, 7, 8, se tam jako rozlišuje podle nějakých projevů. A ví se, že třeba pro některý ten typ určité luštěniny nejsou třeba dobré a naopak zase pro ten jiný typ ano. A mně se zdá, že vlastně my, jak pořád žijeme v takové té masáži těch jednotných diet nebo takových těch jako vždycky někdo přijde. Já myslím, že vy tomu ale nenasloucháte. No já nevím, já doufám, že ne. Ale ta žinčica je taky příklad, no, že i vašemu zaujala. Kolegovi to mohlo svědčit a vy nemusíte být zrovna optimální jaksi kombinace dušek a žinčice. Proto ji tak pomalinku zkoumám, tu žinčicu. Takže dobrá, třeba chutná. To vyvrátíte. Jo? Ale požívám jí málo, nemám potřebu jí konzumovat. Tak už vám tělo signalizuje, že nejste monožinčicově. No, já právě dám na to tělo.
Já si myslím, že když člověk poslouchá trochu tělo a trošku to zkoumá, to jsou úplně jednoduchý pravidla, že někdo prostě víc snídá, někdo víc obědvá, někdo víc večeří a jsou to tři základní typy stravovací. Já jsem ještě vyrostl v generaci, kdy se říkalo, že jako se má hodně snídat, že to je takový zdravý. Že ta tak snídaní... já myslím, že lepší než zaměstnávat zažívadla v noci, že jo, nebo večer. No, ale jak pro koho? Jsou takový ty typy, co mohou jíst na noc a vůbec jim to nevadí. Já kdybych jedl na noc, tak budu tučný, budu tlustý a to už vím, takhle znám svoje tělo, to vím, že tak je. Tak nečiníte. Ale mám kamarády, kteří můžou klidně v půlnoci sníst 20 knedlíků, jim to úplně jedno. Protože jejich tělo je nastaveno tak, že prostě to zpracuje. A já myslím, že jde o to, aby každý člověk našel tu svoji cestu, jakoby tu svou cestu. Tak ne, každý má na to a možná i čas, jo, nebo podmínky, nebo třeba i peníze. No, to je právě ono, že jsme v jakémsi takovém kolotoči, vlastně nemáme čas na to podstatné, protože jste to sama řekla zcela přesně. Potraviny nebo to, co přijímáme do těla, ovlivňuje naší kondici, jak fyzickou, tak psychickou, naší pohodu nebo nepohodu, že jo, to jestli máme zácpu nebo ji nemáme, jestli máme průjem nebo ho nemáme, to jestli prostě se nám nějak zvedá žaludek nebo jestli pak tam z toho naskáče nějaká vyrážka, to všechno prostě jaksi hraje roli. A může to hrát větší roli, než si běžně myslíme. V takovým tom tempu něco zhltneme, sníme, spěcháme a tak dále. Že? A pak najednou potkáte nějakého staříka nebo stařenku, kteří si tak něco v klidu pojídají a hlavně v tom množství, který jim vyhovuje. Vy jste to krásně před chvilkou řekla, já jsem si hned vzpomněl na to dětství, jak všichni jedí to samý, že jo? To znamená, ta rodina se to navaří, každý dostane to samý. Já mám teďka třeba tři vnoučata a není těžký pro mě pozorovat, jak je každý to vnouče úplně jiný, jak prostě ty děti jsou. A taky jedí něco jiného, mají jiný chutě. A teď je tam ta jednotná strava, jí se to prostě v té rodině tak, jak to je. A potom dokonce to množství se diktuje. Že se jakoby nutí to dítě, aby to dojedlo. No, tak to už. Jo, že se jakoby považuje za nějaký správný. Že tam nějaký standard. No, ta dávka. Jako, že to je ta správná. To je taky hrozně individuální. Ale já vám ale řeknu příklad, kdy ten průmysl pořád ještě lidi mate. Určitě to nedělá úplně s cílem škodit, ale přece jenom zase se střetává ten biznis s tím pohledem teda nezávislým. Takže někdy ty výrobky, které konzumujete, oni jsou perfektně. Dneska ta znalost složení aroma a znalost, jak ho indukovat při ty tvorbě, tak často je tak perfektní, že vlastně jste přitahovaný výrobky, které teda nejsou zdravé, i když vám hodně chutnají. A jíte různé napodobeniny, čokolád, který teda jsou třeba hezky aromatizovaný, sáhnete po nějaké hezky nabarvené limonádě nebo lentilkách hrajících všema barvama. Čili ono, je to složité, protože někdy skutečně ta prezentace toho výrobku nebo taková ta jeho zatraktivnění není v souladu teda s tím dobrým charakterem, který potom po té, co ta chuť už je není důležitá, máte to prostě, už to tělo to přijalo, tak potom má třeba problém s nějakým způsobem to správně zpracovat. Takže ono tam pořád ještě ta výroba těch potravin a ty požadavky nutricionistů nebo lidí, kteří pracují v téhle oblasti, někdy stojí proti sobě. Protože se čas našeho pořadu chýlí ke konci, chtěl jsem se vás taky zeptat ještě na ty studenty vaše, na práci ve škole a také jsem něco zaslechl, že budete zakládat centrum zdravého životního stylu nebo něco takového. Jestli byste se ještě o tomhle to mohla zmínit. Tak studenti, to musím říct, to je náš největší poklad samozřejmě, protože jak jsme se už předtím bavili, je to taková kontinuita, když ten učitel vidí, jak ten student ho v něčem prostě i předstihne a má velkou fantazii, tak my se snažíme všemožně je pozbudit a podporovat je. No a my se snažíme i získat takovou možnost z evropských fondů dál tu školu ještě zlepšit vybavení a přitáhnout pozornost studentů a samozřejmě veřejnosti pražské a z regionálních fondů. Teď budeme zakládat Centrum zdravého životního stylu a životního prostředí. Já to asi neříkám přesně, ale je to myšlenka integrovat ty ústavy na Vysoké škole chemicko-technologické, spojit to know-how a udělat takové mozkové centrum, kde budeme se zabývat jak otázkami kvality a bezpečnosti potravin, ale protože potraviny vznikají v životním prostředí, tak i vazbě těch potravních řetězců na vodu, vzduch, sluníčko, co jsme tady zmiňovali. No a taky se chceme trošinku podívat na technologie, protože
některé výrobky prostě potřebujeme nevyhnutelně a nemáme za ně náhradu, tak se chceme dívat i na technologie z toho chemického průmyslu, které nám pomáhají zlepšit životní prostředí, ať už je to náhrada těch klasických paliv, biopalivy a tak dále. Čili to je takový integrovaný projekt, kde dostaneme, doufáme, nějaké prostředky a budeme hlavně komunikovat s tím regionem pražským a s magistrátem s tím, že budeme poskytovat i takovou flexibilnější odpověď na nějaké otázky nebo problémy, které tady třeba akutně mohou vzniknout. Tak to zní krásně. Tak já vám přeju, aby se vám tohle to dařilo a budeme se všichni těšit, že se budeme postupně posouvat k takovému jako vědomějšímu žití, k vědomějšímu žití tady na téhleté planetě a že budeme schopni jaksi si taky ten čas dopřát na to, co potřebujeme. Že se znova naučíme si vytvářet čas pro ty činnosti, které jsou vlastně životně nezbytné. A mezi ty určitě patří přijímání potravy nebo příprava vlastně potravin. Tak vám přeju, ať tohle to všechno se vám daří. Děkuju moc a ještě musím rychle stačit říct, že kdyby všichni takhle přemýšleli jako vy, pane Dušku, tak to bychom určitě měli taky asi víc práce a radosti z ní, protože máte perfektní reflexy toho, co je kolem nás. Děkuju. Tak mějte se hezky.